Kapitane, na naší loď zaútočili draci. Ale kruci písek jemne Hergot lam do toho, kde by si tady vzali draci? A do prdele. Jsou tady draci. Pozor, je tam další. A tady další. Je tady úplné hejno draků. A to je co? Holub? Ne, kurva drak! Sakra, jsem tady 30 let a ještě jsem draka neviděl. Tak se podívej, dětku! Ale jaký dráček? Teď je to holub. Piču holub! Do prdele dětku starý! Já si myslím, že bychom mohli začít střílet. Ty kurva nemysli, hajzle. Posledně, když jsi říkal, že pojedeme rychleji, tak jsme nakonec couvali. Debile. Teď tady máme plno loděk, tak proč nejedeme? Ty jsi nějaký chytrý mladý! Pomoc, drak! Drak. Drak! Pomoc! Pomoc! Drak! On nám všechny zabije! Jo! On nás zabije! Ne! Ne? Jo! Tak co? Nevím! Vím, že by měl kapitán opouštět od poslední, ale já to mrdám!